Ahoj všichni, já vás zdravím u tohoto vlogu a dnešní vlog bude takový asi speciální, nebo nevím, jak to ještě nazvu, ale prostě bude to vlog. Dneska je středa, je 12:15, já jsem teď přišla z Billy, měla jsem ranní. Teď si půjdu umýt hlavu, namaluju se, pojím a na dvě musím být ve městě, protože jedu podepisovat smlouvu. To oficiální, dneska jedu podepisovat smlouvu. Takže dneska vlastně aj nastupuju a zůstávám tam až do večera, už budu mít normálně směnu. Zítra mám taky odpolední, a ráno ještě mě něco čeká, takže ještě ráno někam půjdu a pak půjdu do práce. Uvidíme, co z tohoto videa vznikne, doufám, že něco takového malého bude. Už jsem vám chtěla začít točit včera, akorát já jsem na to nějak zapomněla. Nevím, jdu si umýt hlavu, abych ho už měla, abych si potom mohla vyfoukat. Uděláme si spolu takové Get Ready With Me. Použila jsem tenhle krém na obličeje, je to od Yves Rocher a je fakt jako výborný a hezký voní. Jako bázi použiju tady tuhle od Essence, která voní jako doslova melon. A upřímně těším se, ale celkem se bojím. Jsem z toho taková trošku zmatená. Vím, co mám očekávat, už jsem tam byla. Ale prostě bojím se, protože to je přece jenom úplně cizí krok, úplně něco nového a krok do neznáma. Použiju tenhle podklad pod make-up, nebo prostě tenhle podklad, takhle pod oči, na bradu. Je to krok do neznáma, nevím, co mě má jako takhle čekat. A je to taky důležitý krok v mém životě, protože přece jenom už to nebude jako, že budeš každý ráno stávat o 5:30 třeba do školy, ale budeš stávat prostě do práce a už to bude fakt jako tvoje povinnost. To mě jako nevadí a když jsem si to zkoušela, když jsem tam byla na tu 12, tak jsem si říkala, že to je fajn, že mě to může bavit, tam vlastně člověk prodává ty produkty a nabízí něco dalšího. Penízky tam jsou taky pěkné, čekala jsem upřímně trošku míň, ale jakože jsem spokojená. Takže podpis smlouvy, to je něco zavazujícího, to už není jen tak, že podepíšete smlouvu na brigádě. Se brigády kdykoliv můžete odejít, jo. Ale tady už to nebude tak jednoduché. Použiju tenhle korektor od Catrice True Skin. Dáme ho takhle pod oči. Takže je to velký krok pro mě a já doufám, že jsem prostě se rozhodla správně. Přitom já jsem sama věděla, že teďka ta škola prostě nebude pro mě, protože já mám... Ono to nejde vidět, to člověk to nepozná, ale já mám prostě psychické problémy. Řeším to, chodím k psychologovi, ale to už vám neříkám, protože nevím, není to něco, s čím bych jako chtěla chodit takhle na svět, nebo jako je dobré, že se o tom člověk zmiňuje, že ví, že tady v tom není sám, že je hodně lidí, kteří prostě to taky tak mají. Mám problémy, už se to táhne od dubna, ale teď to vygradovalo a kvůli tomu jsem taky začala přemýšlet, že ukončím školu. Školu jsem ukončila jenom teďka na rok, dá se říct. Plně jsem přerušila studium a příští rok si dám dálkové a u toho budu chtít pracovat. Použiju tenhle Fit Me pudr, už ho používám taky a zatím jako nevím nějak ho... Nějak v tom nevidím nějakou zvláštnost, v čem by měl být jako extrémně dobrý. Ještě použiju tady ten Catrice, to dám na tu T-zónu. Teď si udělám obočí a použiju tohle od Essence a potom si to jenom dobarvím tady tímto stínem, taky od, ne, taky od Trend It Up. Obočí mám, a teď použiju bronzer. Použiju tenhle Hoola bronzer, miluju ho, je to ten mini. A nemám v plánu odcházet, jo, jen prostě jsem zvědavá, jak dlouho tam vydržím. Ještě než si dám řasenku, použiju tenhle rozjasňovač od Essence, ten Glow.
použiju tuhle řasenku od Essence a potom použiju tuhle Mon Mascaru od Yves Rocher. Ještě si udělám rty a na rty použiju tuhle konturku od NYXu a tady ten Lip Fat Oil na rty od NYXu. Tak já už jsem namalovaná, jde vidět, že nemám žádné řasy, ale mám, jo. Ono prostě. Tak já si teď jdu ještě nachystat pití a všechno možné z relaxu, odpočinu nohám a potom pomalu půjdu. Tohle můj outfit zase černý, musím si koupit něco bílého a béžového, abych tam nechodila furt jenom v černé. Ale jsem ready, jsem nervózní už. A jo, to dáme. Už je 18.25. A utíká to rychle. No, já už mám posledně, já už jdu dom, aj prží, nesu dárek už na Vánoce přítelově měl mamce, takže už mám vyřešený tenhle dárek, už mám vyřešený pro mý mamku dárek, už začínám řešit dárky, takže vám potom ukážu, co jsem koupila. No, už jedu dom a jdu spat, abych byla vyspaná, odpočinutá, protože dneska ráno jsem stávala jako od 4:45. Takže byla jsem v Bile, potom jsem byla hoďku a půl doma a jela jsem sem, takže měla jsem toho dneska moc a měla jsem to náročné. No a tak no, tak teď jdu dom, přinesu tašku a už se úplně vyčerpaná, už se úplně hejn. Dobré ráno, dneska je čtvrtek, já už jsem se vám včera nějak neozvala. Včera já jsem úplně byla už úplně vyčerpaná, už jsem byla pod moje síly. Už od té 8 hodiny, ale už jsem to jenom tak snažila se vydržet a všechno, protože prostě ta byla tam a potom vlastně ta Manu. Včera jsme podepsali smlouvu, mám ji tady, jak můžete vidět, nevím, já tady nebudu nějak prostě manufaktura. Teď jsou zaměstnavatel, zaměstnanec. Včera to bylo fajnové, včera byla docela dost lidí a i tak, že to uteklo jak tak rychle, tak a i když nebyly lidi, tak to utíkalo i rychle, chápem se. No vlastně a i když se tam bavíte s těma lidma, snažíte se jim pomoct nebo nevím, co s nima tam jste, protože nevím něco, tak aj tak to utíká, takže to vám třeba zabere 5-10 minutek a potom si ještě koupí. No prostě bylo to fajn, dneska jdu zase na odpolední, dneska tam budu s někým jiným. Teďka ještě musím jít do města. No a 9:15 mám sraz ve fitku s trenérem. Hned se k tomu dostanu. Ptáte se, proč s trenérem, co ve fitku nebo něco. Já jsem se rozhodla, že já budu chtít cvičit. Ale chci cvičit tak, aby to zabíralo pořádně, takže jsem se dohodla s tím, že dám si schůzku s trenérem, on mi aj volal, řeknu mu, co chci, nebo jako, co bych si představovala a potom uvidím, jak se to vyvine. Já si myslím, že takový měsíc, nebo nevím, s ním budu, bude se mnou nebo jeden, dva tréninky, ukáže mi to a potom vlastně budu moc chodit sama. Přišly mi tři balíčky. Jeden balíček už k Vánocům, to mám boty od našich, to jsem si koupila nové bílé, úplně bílé Air Forcey. Ty jedničky, nebo nevím, jak to má značení. A potom jsem si objednala Actin, takže bude velký hol z Actinu. Ale ještě nevím kdy. Já se jdu teď namalovat. Aspoň málo. A jo. Takže já si teď tady dělám hranolky, nebo půjdu dělat hranolky.
A k tomu budu improvizovat a udělám si nějakou majdu, udělám si na pánvice párky a něco takového. Budu improvizovat, protože mám zmražené maso. Já jsem si to neuvědomila, mamka si to neuvědomila, že jsem teď dopoledne doma a nemám mídlo nachystané, takže budu improvizovat. Něco z toho vznikne a já doufám, že to bude dobré. Udělám si nějakou máčku k tomu, něco sojového nebo něco takového. Už je 17:45, hrozně rychle to utíká. Dneska je hrozně moc lidí. Úplně baví mě to, já mám z toho úplně radost. Já nechápu, jak to, ale mám z toho radost.